Trafostanice zdravotní škola v ulici na Výstavišti v Písku během posledního zářijového týdne radikálně změnila svoji podobu. Na její proměně se podíleli seniori. Jsou to lidé 55+ a chodí dvakrát měsíčně k nám na kurzy, výtvarné kurzy, kresby, malby, grafiky. Velkoplošná malba tady nevznikla náhodně. Energetická společnost E.ON ve spolupráci s městem hledala v rámci projektu Smart City někoho, kdo by objekt mohl zkrášlit. Původní myšlenka byla, že by trafostanici u nás natřeli děti, ale při jednání na základní umělecké škole padl návrh, že bychom na tuto činnost mohli využít nebo požádat seniory, kde probíhá akademie třetího věku. Tato myšlenka se nám velmi zalíbila a samozřejmě souhlasili jsme s ní a myslím si, že ten výsledek tomu odpovídá. Akademie umění a kultury Písek se zabývá vzděláváním třetího věku a je určena právě seniorům pro studium v uměleckých oborech. Je možné, že díky podobným aktivitám se vylepší i další objekty v jiných městech. Tato myšlenka vlastně vznikla i se spojením se Smart City, který dneska je poměrně se rozvíjí. A takže jsme oslovili i další města, kde spolupracujeme na toto téma a myslíme si, že to do toho patří, že i ta kultura, nemusí to být jenom technická záležitost, ale i něco hezkého toho města dát. Práce na velkoplošném motivu bavila výtvarníky tak, že stále něco vylepšovali a dolaďovali. Někteří využili své bohaté životní zkušenosti. Víte co, já jsem malovala doma dětem dětský pokojíček, koupelnu a podobné věci a dělala jsem tam takový spíš veselý náměty, aby to bylo legrační, aby se jako bavili. A oni to měli velice rádi a když jako vyrostli a mají svoje děti, tak to chtějí zase u nich a tak. Takže jo. Takže pro vás to vlastně není nová činnost? No, nová činnost to není, ale zase je to jiný a je to v tom kolektivu, je to pod vedením teda akademiků, takže to je úplně něco jiného. Původně lety omšelý objekt v Písku nyní okamžitě zaujme všechny kolem jdoucí. Vidovská náves i přilehlé louky patřily první říjnovou sobotu oslavě zelí. Konal se 12. ročník stále oblíbenější akce Zelnobraní 2016. Pro hosty byly připraveny rozličné pochoutky ze zelí, teplé i studené, ale také bohatý kulturní program pro všechny věkové kategorie. Pro děti pohádková divadelní představení, chodec na chůdách nebo pouťové atrakce. Malé i dospělé zaujaly i ukázky jízd na historických bicyklech. Ta akce, i když trvá 12 let, tak pořád je připravována lidmi z obce a přáteli našimi zdarma. Je to v podstatě dobrovolnická práce a pořád se nám daří do toho zapojit několik desítek lidí z obce dobrovolně. A za to jsem hodně rád. Naši návštěvníci můžou ochutnat zelňáky, zelnici, všelijaký speciality, které jsou připraveny opravdu jenom pro tento den. Důležitou součástí byl i řemeslný jarmark na návsi. Návštěvníci mohli na vlastní oči vidět práci přadleny, vazby suchých květin, výrobky z proutí, ale především hrnčířské umění jednoho ze zakladatelů zelnobraní, keramika Petra Uhlíře. Tento rodák z Vidova v roce 2005 se svými přáteli zorganizoval první ročník oslav zelí. No, protože jsem to vymyslel, tak se mezím každý rok, samozřejmě. Je to jako každé jiné řemeslo, prostě když se tomu budete věnovat, tak byste se to naučili i vy. Akorát někdo je holčikovnější, tak dělá větší, zajímavější věci a někdo dělá jenom řemeslo, jakoby užitek. Moje priorita je prostě ta užitková záležitost. Kamenina a užitkové věci. No. O tom, že zelí bylo ve Vidově tím nejdůležitějším, svědčil i velký zájem hostů o návštěvu krouhárny, kam jezdil historický autobus Škoda 706 RTO. S velkým ohlasem se setkala také typovací soutěž u zelného rybníka. To typovací soutěž, že se musí uhodnout přesně hlávky zelí, kolik je tady hlávek zelí. Nejdelší zástup čekajících byl, jak jinak, u stánku se zelím. Nabízelo se čerstvé roudenské, hlávkové, krouhané, kysané, červené i bílé. 12. ročník zelnobraní večer ukončila taneční zábava.